A vlastně máme tady nějaký problém, stali jsme tady nějaký hlášení, už jsme tady byli předtím, nemáte ty čísla, máte u sebe služební odznaky nebo průkazy? Jasně, odznak mám. A služební průkaz, služebáky máte u sebe? Mám taky v autě. Taky v autě, jo, no. Nenosíte služebáky u sebe, jo. A tak víš co, tak jaký máte služební čísla? 300998. Jo, a ty? Já mám 605, 892. 605, jo? 892. Dobrý, tak se rovnou otočte, pánové. 605, odsaň, odsaň! Nechme vej, do p***e! Vyšiš mě, do p***e! Do p***e! Co děláš, p***e? Co to děláš, do p***e? Ty seš, p***e, co to mám už mě rád, že tady dělám něco? Tak pane Šindelář, tohle to jsi vyhodil z vozidla. No. Tak se koukneme. Já jsem třeba tohle v životě neviděl. Jasně, já se podívám. Neviděl jste to? Neznáte tu tašku? Vůbec. Jste vůbec ji neznáte? Na 1000%. Prostě nevím, co to je. No a ne, hlavně nevím, z čeho vy mě obvinujete, že já házím věci z auta jako. Za první no. Házíte věci z vozidla. Já si přírody vážím. To je hezký sice. A další věc, jezdíte na silnici, kde je nejvyšší povolená rychlost 50. Vy jste nějaký sběratel tady bylin? Co mi na to povíte? Vůbec nevím, co tady to jako je. Tady na mě chcete hodit, nevím, co to je. No a to pomíním, že tam je ještě minimálně 5-6 sáčků. Já jsem tohle z toho životě neviděl. Víte, takže... co mi to takhle zběžně připomíná? Nevím. Vůbec. Co nám k tomu řeknete? Odborně řekne marihuanu, jinak tráva, to známe všichni tenhle výraz, že jo? Tak pánové, jsi tady se mnou. Dnešní den tady. Pojďte pomaličku ke mně. Nechte já tady. Pojďte pomalu ke mně. A David nejlepší. Chlapi, neblázněte, je to vejška, musí vám něco stát, je aspoň dobrý pět metrů. Pozor. Pánové. Posloucháte nás? Je to vejška. Když se vám něco stát, je to aspoň dobrých 5 metrů, neblázněte. A co, i kdyby 6 nebo 5 a půl. Máte dítě. Pozor! Když jsem viděla padajícího muže, zvolala jsem pozor a rychle jsem běžela k němu. Pane, slyšíte mě? Pane. Haló, pane. Pane, je vám něco? Tome, prosím tě, Tome, on je zraněný, jo? Prosím tě, hned volej záchranku, hned! Pane Průša, uklidněte se a v klidu nám povězte, co se stalo. Nula je to! Podělili jste se na něj, jste tam jak Kolega vám řekl jasně, že budete zajištěna. Nebudu zajištěna! Budete zajištěna! Ne, nechceme zajištěna, koukněte si na něj! Teď vám to říkám... Na mě nešahej! Na mě šahat nebudeš! Tak si myslíš, že když máš uniformu, že co? Tak se chovejte normálně, já vám to říkám teďka naposled. Ne, nebudu. Ještě jednou, když šáhnete, nebo do nikoho z nás budete strkat. Ne, já jsem volala. Tak vás zajistím. Ne, proč by si mě zajistěvali? Protože jste agresivní. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.